fyzika, chemie nebo třeba výuka jazyků. Tyto a další kurzy nabízí vzdělávací centrum Turnov tamním školákům. Děti z prvního stupně základních škol tak mohou každý měsíc strávit 1,5 hodiny chemickými pokusy nebo třeba procvičováním kreativity a prostorové představivosti na hodinách logiky. Kurs probíhá vždy od září do června, je to 10 setkání na 10 různých témat. A jaké téma máte dnes? Dnes máme téma roční období. Udělejte si skupinky po 2 až po 3 a zvažte, co by se stalo, kdyby zavládla všechna roční období najednou. Ale bude i padat listí, budou i růst kytky. Nejde ale jen o teoretické diskuze. Kurs logiky dětem pomáhá i ve škole. Tady s Julčou jsme úplně nejlepší ze třídy v matice a pomohlo mi to. Baví mě doplňovat číselné řady. Je tady legrace a dobrá parta. Určitě to pro ty děti je užitečné v tom, že to vytváří novou nabídku podnětů, které například ve škole se jim nedostávají. Velmi oblíbený je i chemický kurz Tajemství našeho života. Letos si malí vědci mohou osahat nejrůznější látky a navíc si i na vlastní kůži vyzkoušet základní pokusy. Na hodině si tak například postavili sopku, která na laboratorní stoli chrlila umělou lávu. Kroužek je vlastně určen nadaným dětem, které mají zájem o přírodovědné předměty. Já si myslím, že jim přináší takové blížší setkání s tou chemií v takovou příjemnější formu. To znamená opravdu v té praktické podobě, kdy si myslím, že je to baví, zaujme, a pak, když se s chemií setkají na základní škole, tak to není takový ten strašák v podobě vzorců, ale už si pod tím umí představit konkrétní zajímavou činnost. No, mně se líbí, že tady můžeme dělat nějaké věci, které třeba doma dělat nemůžeme. Mně se tady líbí takový pokusy různý a taky se dozvídám různý látky, které vůbec neznám. Chemie mě baví, budu v ní pokračovat, baví mě kvůli těm pokusům, kvůli vyrábění těm pokusům a taky kvůli zábavě.